Praha vyhlásila vítěze krajského kola soutěže Zlatý erb. Soutěžící byli ve třech kategoriích oceni za nejlepší webové stránky a elektronické služby městských částí a obcí. Tenhle ten ročník byl opravdu hodně výjimečný, protože po strašně dlouhé době se podařilo přesvědčit všechny kraje, aby vyhlásili krajská kola, všech 14 krajů, včetně Prahy. Soutěž Zlatý erb vylašuje spolek Český zavináč. Při hodnocení jednotlivých webových stránek je kladen hlavní důraz především na obsah a aktuálnost webu, nebo také na jeho užitečnost pro návštěvníky stránek. Mezi nejúspěšnější patří městská část Praha 8, která vyhrála už po čtvrté za sebou. Se snažíme udělat opravdu tak nějak přehledné, aby byly prostě uživatelsky příjemné, přínosné a dobře se tam hledalo. Takže to si myslím, že je to hlavní kritérium, proč jsme vyhráli. První místo za nejlepší elektronickou službu získala městská část Praha 10, která přeznakovala webové stránky pro občany s poruchami sluchu a zraku. Mohou si zjistit vlastně přes tyto jednoduchá videa, která jsou přeznakována do znakového jazyka, jak si zařídí občanský průkaz, cestovní pás nebo jak si mohou zažádat o některé dávky. Se svými webovými stránkami se mohli přihlásit i mladí tvůrci. První místo vyhrál Ivan Kraus, který vytvořil stránky vlastní třídy na základní škole, kterou navštěvuje. Že se vyhrál, to mě rozhodně překvapilo, protože jsem se rozhodně nemyslel, že by to vyhrálo. A pracoval jsem na tom, já nevím, 4 měsíce, možná víc. Do republikového kola postoupili i projekty Prahy Kundratice a Prahy 12. Vyhlášení výsledků celostátního kola se bude konat tradičně v Hradci Králové 9. dubna tohoto roku. David Vilček, Televize Praha.